Lebitetine, a to vydám, voječné, vypipá. Tej duši zemijují, nic je šoší. Nejímá, nic je pěká. A ještě zaspíve krása tvá. Krása tvá, tvá, má dýšu. Šuňa něm jabítka, ty háje a jenka, šoušatky, šou jako met. A tak zaspíve ještě to katmidlář, co ti naučila bába. Prádlo namočím? Teď si zatopím, jak to má být. Pane mi dáš má jad, ty jad. Vedu opodu tomu. Dovedu mítiš mít a kamenu musí žát, jak to tak čo jim to kdo ří. Konec. Konec? Jo.